Slovenský kapitán Miroslav Šatan vedl produktivitu svého týmu z 5 body, přestože na mistrovství světa ještě neskóroval. S koncovkou se potýkal také větší část zápasu proti Švédsku. Podobně se vedlo i jeho spoluhráčům. Střely Orsága a Štrbáka zastavil Salo. Naopak první švédská příležitost skončila brankou. Niklas Andersson využil nečekaný prostor ve slovenské obraně. Od další pohromy Slováky uchránilo jen horší zakončení Kima Jonssona. Druhou třetinu ohraničili dva souboje slovenského útočníka Ladislava Nadě s brankářem tří korunek Tomim Salem. Forward Phoenixu oba prohrál, poprvé jeho pokus zastavil švédský beton, po druhé mířil v samostatném úniku nad. Obrat ve slovenské útočné potenci i v utkání naznačila 48. minuta. Miroslav Šatan v ní obral opuk obránce Jonssona a vstřelil svůj první gol na turnaji. Za necelé dvě minuty dokonal otočku ve skóre střelou do horního růžku švédské brány obránce Dušan Milo. Švédsku nepomohla ani powerplay. Slováci svoji těsnou výhru 2-1 uhájili.